Tak, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z Dark Souls Remastered, 13. Dobrý večer, Sváro, jak se máš? 13. varpujeme na Daughter of Chaos. Tam jim pobijeme nějaké NPC. A nějak nic hrozného, takže tady vyběhneme. Já to zrychlím. Dokavať nebudeme vybíhat do Blightstownu. Tak, jsme v Blightstownu. Tady si to pořešíme jenom s tím jedním. Ani nevím, co to je. Tak, tady jsou týpkové. Já bych se chtěl zbavit toho, co jako visí na mě, no. Dobrý. Od nich si můžeš, potenciálně, pokud chceš, ponakoupit nějaký zbraně. Mě ty zbraně nezajímají. Jo, to jsou vlastně ty, co byly nahoře. Mě se sem přesunuli. Jo. Takže pokud chceš, můžeš si po nám koupit nějaký zbraně, jsou docela drahý. A vlastně žádnou z nich nepotřebuješ. Nereálně, jo. Takže my chceme jinou věc, kterou mají. Takže si vysloužíme tímhle způsobem z nich. Je to nepříjemné, ale je to tak. Humanity a Dark Wood Grain Ring, to je ten prstínek, co bychom chtěli. Humanity, Murakumo a Iron Round Shield. Tenhle moment, Homeward. Tady máme, co jsme chtěli. Homeward do Firelinku. Můžeš spočnout. No, teď. Na chvilku opustíme naší oblíbenou halberdu. A místo ní si dáme ten Divine Club. Proč to je? Protože jdeme do podzemí. Je tam hodně nemrtváků, skeletonů a tak dál. A to nejlepší, jak je zabíjet, je právě Divine Clubem, protože oni se neresují, oni se potom neuživují. Takže projdeme tudy. Tady tohodle necháš bejt. Nebudeš se s ním vůbec bavit, jo. Vůbec tě nezajímá. Proběhneš doleva. A jdeme dolů. Do těch katakomb. Jo, máme hnedkon runy, nebo souly, pardon, a nemusíš je tedy dobíjet potom. Běhneme dolů. Do již zmiňovaných katakomb. Jeden vždycky zahučí dolů, nevím proč, ale je to tak. Jo, klidně si ji vem do obou rukou. Ten key. Přeci jen budeš mít o trošku větší damage. Tak, proběhneme tudy. Dáme se hned kon doleva.
Se běhneme dolů, zabijeme tamhle. Čáry fuka. A těchto těch celých těch katakombách pár je, oni se nerespawnují. A ještě zabiješ všechny, tak se tady celkově zruší některý animáci. Tak. Sedneme k tomu. No. Vidíš, tam není. Posunu si. Tady. Poznámky. Tak. Pokračujeme dál. OK. Jsem ani nevěděl teda. Jo, jakmile je v tom stencu na pery, tak když do něj čutneš, tak... tak už si to pery nemůže dát, jo? Tak, proběhneme tady na ten most. Za ním se dáme doprava. Zavijeme tady tohle mrzáka. Tak, proběhneme tamhle. Posunu poznámky. Pozor na to. Máme se první doprava tady, tady bude Lucerne. Tak já už nevím, ale... tady stojím jak koko hodinu. A stejně prostě jeden vyleze někde potom... já chápu, že jako... to je jedno. Nic, nebudu se nervit. Tak, Lucerne. Vylezem ven a doprava. Mně se vypíná myš, no prostě. Das. Já už nevím. Mám to prostě čtvrt metru od sebe. Mám od sebe čtvrt metru. Ten přijímač na myš. A myš. Půl metru. A prostě ona ztrácí signál občas chvílema, no tak. Nechápeš. Tak, tady doprava, zabijeme tohle mrzáčika. Tohle je random drop, jo, tak pozor. Tak, doleva, tamhle zabijeme toho lučišníka, co tady po nás vehementně střílel. Tak, a tady máme solo itemík. Vyběhneme ven. A dáme se doprava. Budeš ignorovat ty lebky, jo? Když máš Ring of Fog, tak dokud do nich nebuchneš. Nebo nestojíš extrémně blízko, tak jak já. Tak není moc šancí, že by tě trefili. Poběžíme dál.
pozor na ty sochy, neudělej tu stejnou chybu jako já. Ty sochy mají ostny, jo, takže jsi blízko u nich, tak to. Tamhle ten item se bereme déle. Spadneme přímo k němu, doslova. Tady použijeme páku, jdeme zpátky. Jo, já je ukážu. Vidíš, pozor na ně. Pokud máš štít puštěný, tak je to v pohodě. Tak, tady na mostek. Nebo blokuješ, ne štít puštěný. Tak. Zabijeme tady tohohle pána a dáme se doprava. Potom co ho zabijem, tady uvidíš takhle tyhle dva hroby. A na ten nalevo stoupneš, propadneš se dolů. Tak, tamhle máš. Lizardy, když nestihneš zabít oba dva, jako já teď, tak udělej to nejjednodušší. Stay quit. A vrať se do hry. To je samozřejmě ty, co se nestihl zabít, tak se jim restartuje ta pozice a budou tam, kde mají být. Nebo tam, kde ho potřebuješ teď. Tak. Jdeme dál. Šít nahoře, jo. Doprava na žebřík. Tak, tady to oběhneš a spadneš na ten vzdálenější hrob, nebo vlezeš, zase se propadneš. Soul of Proud Knight. Ano, a jsme tady, kde jsme byli. Proto jsme to předtím nezbírali, zase to proběhneme k tomu mostičku. Lepky necháme lepkama. Tak, dostaneme se sem a po pravé straně po schodech. V první místnosti nic, kromě skeletona. V druhé místnosti je tady soul item. Ježíš, vlevo než to sebere. No to je jedno. Tak, pozor, vybijeme si skeletoníky. Tady pokračujeme dolů, tady bude soul item, pozor na to, zase vidíš ty sochy všude. To není možný už, já už nevím. No, já jsem levej, to není možný prostě. Pozor na ty sochy. Soul itemík. Zpátky ven a po pravé straně po schodech dolů. Tak, použijeme páku.
Dokonce dáme nahoru zpátky, kde jsme byli, protože po použití té páky se nám tady... otevřeli tyto vrata. Takže sem. Jo, dáme se tady, pardon, odsaď jsme přišli a první doleva, jo. Bacha na ty sochy, proběhneme nakonec, na žebřík. Tváro, ale chtěl bych, no. Použijem páku. Dolů po žebříku. Tady se otočíš a tohle je falešná zeď, proběhneme. A máme tady bonfire. Tak, teď to otočíme. Dolů. Pozor, sochy. Takže štít nahoře. A půjdeme k tomu mostíku naproti. A jdeme do té mlhy. Tak jdeme podél těch schodů dolů. Oba dva potaháme, tady, bum. Padneš dolů, to jsem nechtěl. Ukážu si to správně. Protože jsem viděl prd přes tu mlhu, takže znovu dolů. Byli jsme přece jen kousek, takže nás to nic nestojí. Proč to? Protože na tom jednom místě, tam v rožku nahoře. To není pravda. To není pravda. Kolikrát failuju. Na tom místě vlastně tady hned nahoře, když by se tam nenaběhli hned, tak chcete se skočit takhle dolů, tomu napravo. A toho lučišníka zrychtovat, že? Ne, aby do vás tady střílel, to je prostě snažší takhle. Tak, co teď z něho zbývá, než rovně, že? Tak dáme se na schody a tady bude takový velký pán Skeleton, jo? Tak na toho pozor, on není vidět úplně. Ale... spadne. Dark Moon Seance Ring. Je potřebný. Je potřebný kvůli platince. Tak. Zpátky a první doleva tady. Doprava nahoru. Zahni dopředu, jsem řekl. OK. Nahoru. A tady budeme mít tohohle pána. Za to zmátíme. Mrzáka. Posunu si poznámky. Žebřík.
Otočíme. Pozor na to. Sochy. A tady se znamená Miracle, Tranquil a Walk of Peace. Samozřejmě, tak už tak nějak vidíš, který asi ten hrob se propadne a který ne, že jo? Nalevo se propadne, ale nám je to jedno. A jedeme ho mordem. Samozřejmě. Tak, jdeme dolů. A se tomu k tomu mostíku. A tentokrát se v půlce toho mostíku zastavíš. A tady ti bude stačit rolnout. A dolů napravo. Tady budeš mít a Great Skite. A teďko nebudeš skákat ještě sem, ale... Čupky. Levej hrob. A... Tady, takhle. Zaparkuješ dolů, jo. Heal note. A ještě jednou. Budeš mít Priest Head. Priest Head, Holy Robe, blablabla a Mace. A odsaď opět Homeward. A zase na mostík. A znovu roll doprava. A znova sochy. A znova všechno zlý a špatný, co nás chce zabít. Tak. Zase jsme tady. Rollneš. Tak. No a tentokrát samozřejmě. Sem. Ale tentokrát tady. Posunu si poznámky. A jdeme rovně. Tady bude zase. Furt jdeme rovně. Má to healnu. A tady bude taky ten jeden nepříjemný pán. Tady ho už známe. A zase se mu točíš kolem té pravé ruky, ve který nemá tu zbraň a kouzlíš Combustion. Tak. Demon Titanite. Nakonec. Potřebuješ je. To jsou oni! To jsou oni! To jsou ty poslední tři. Mhm. Ano, ano. Nebo ne v tomhle statusu. A otočíš to. A tady po pravé straně bude ta jedna vystrčená hrobka. Do ní si sedneš. A 30 vteřin vyčkáš. Není přímo v tomhle statusu, víš, jakoby, když to řekneme takhle. Jo, a necháš to ležet. Za 30 vteřin asi přitáhnou do krematoria, či co? A přehraje se nám cutscéna. Tohle hodně věcí jako najdeš na netu, no. Já už jsem to hrál v době, kdy už to bylo venku, takže jsem si jako dost věcí našel kdysi, když jsem to hrál prvně. Sváro. Hodně věcí jo, ale hodně věcí si najdeš pak, protože hledáš třeba některý kovenanty. Jo a tak.
A tady jdeme zrovna ke Covenantu, že? Tak. Tady se proběhneme a budeš hledat tohle pána obra. A dáš Enter Covenant. Dostaneš Gravelord Servant trofej. Stejně tak jako Gravelord Sword, což je 6. ze 23. Pardon, Miracle Gravelord Sword Dance je 6. ze 23. Miráklů a Gravelord Sword je 13. ze 17. zbraní. 13. ze 47. jsem zmatený. Potom dáš Offer Eye of Dead a odeznáme všech 10. A dostaneš Miracle Greatsword. Gravelord Greatsword Dance. A tím tady končíme. Vrátíš se zpátky. Zase si lehneš tady pěkně do toho. A tamhle jsme sebrali předtím ten prsten, vraceli jsme se takhle, takže jdeme doprava, otáme tu před čumákem jsme přišli. Na rozdávají co dáš doleva, do díry ve zdi a jdeš pomalu, ať nespadneš. Tady máš soul item. A po žebříku dolů. OK. Žebříku dolů. Tak a pozor na tyhle tmavý kusy. Jo. Tyhle tmavý kusy dlažebek, to jsou díry, jo, propadne se to. A zatím tam úplně propadnout nechceme. Aby jsme se pochopili. Projdeme sem. Tady. A jdeme na žebřík. Dolů. Nevím, jak tenhle žebřík si jde, ale dobře. A doleva. Tady to pobijem. Musíš být opatrný. A to byl poslední mák. Nebo to na ten summoner, kterýho jsme potřebovali. To znamená, že už se nám nebudou skeletoni respawnovat v ten moment, nebo respawnovat, oni se nebudou oživovat. Jo. To znamená zároveň, že se můžeme zbavit Divine Clubu a nadat si zpátky svůj oblíbený Lightning Halberd. Ale nedá se to šváro takhle říct, nedá no, úplně. Tak. Půjdeš tady po té levé straně. Jo. A jenom se k tomu takhle pomaličku. Protože mu to vyplaší Black Knighta, který je u téhle druhé díry. A ty máš takhle čas na to reagovat pěkně. Tak. Soula. A homework domů.
dáme rest. Místo Homewardy si nasadíš Cast Light, protože by se jinak viděli úplný zble. A místo talismanu si nasadíš ten Olasil Ivory Catalyst, jo? Proběhneme. A jdeme doprava. Tuhle část máme hotovou. Divine Club jsem měl kvůli tomu, že když ho používáš v momentě, kdy jsou tady ty mágové, tak se ti skeletoni samozřejmě oživují, když jim dáš ten ťáfanec poslední. Ale když je zabiješ Divine Clubem, tak se neoživují. Tak, dáme se doprava. Jo, ale tím, že už tady není ten. Že už tady není ten, že už jsem zabil všechny ty mágy. Jo, tak už se neoživujou. Tak, jdeme dolů. Tak, tady. Tady je důležitá věc. Když půjdete pomalu, tak to nevíde tak, jak chcete. Jo. Nesmíte sprintovat a nesmíte se plahočit. A spadnete správně. Jo, takže. Tak. A stejným způsobem sem. Jo, když byste sprintovali, budete zas moc daleko. A když byste šli pomalinčku, tak byste byli zas moc blízko. Tady takhle si jdete po stěně. Restnem. Spadneš dolů. Přehraje se. Cutscéna. Takže tak. Známa je Bonfire. A pokud budeš hrát neremasterovanou verzi, tak tenhle Bonfire tady bohužel nebude. Jo, pamatovat na to. Takže ho zapál, sedni k němu. Otoč to. A jdeme k němu. A co tady? Jde nám o to dostat. Claymore. Tadyhle na plus 5. Jo, přes Modify. Tím si ho sice vrátíme. Ale to nevadí. A tady dáš Fire. A dáš ho na Fire Claymore. To je ten cíl, který jsme chtěli. Ne, tohle nebudu zabít. Od něj to otočíš. A jdeme tady doleva. Držíš se po pravé straně. Kolečka proběhnem. Možná je zabijem, když to vidím. Aha. Tak ne, radši. Běžíme prostě až k bossovi. Tady už jsme byli, tady jsme zabíjeli Pinwheela. Takže tady si to pamatujete. Čup. Na žebřík. Na druhý žebřík. Tak, vyndej si ten katalyst a zakázte si ten cast light. Bude pro tebe život jednodušší. Běžíme tady po pravé straně. Běhneme do tunelu.
Pozor na to. Soul of Proud Knight a zpátky. Posunu si poznámky, jsem zase na konci. A běžíme zpátky. A tady podél světelek. Slajdneš dolů. A na první se dáš doprava. Zabiješ tady. Co to bylo? Tak, sebereš si soul. Itemík. Pátky. Ten tančí pán ví i po smrti, tenhle pán. Ano, vlastnoručně psané poznámky, no, já si dělám na každou epizodu. Si jdeš dolů zase. Doprava, pozor, hned kon. To je blbý tohle, no. To je fakt blbý. To je fakt Tak, jsme zase u toho prokletýho slajdu dolů. Já to tu hru, ty vole. Hrozný, vole. Pardon. Tak. Já nevím, proč se prostě na agruju oba dva, jo, já to nechápu. Vždycky jsem je agruoval jeden, ale to je jedno. Tak tady, až budeš slidovat, tak vidíš, tam je ten item. Jo, tak sliduj takhle doprava. Máš humanity. Padneš dolů. Tenhle mrzák, zatím ho ignoruj, jdeme doleva. Jo. Zapálíme si bonfire. Zpátky na žebřík. Po pravé straně teďkon. Nejdeme vůbec zatím k Pečisovi. Tady dolů. Tak přesně takhle se to dělat nemá. OK. Kdybych do něj nebušil, tak mu klidu hodím fireball a je pohoda, jo? Takhle to teď tady budeme mít o něco těžší. Máme tady soulu. No ho to otargetovalo prostě jenom.
Ono to untargetlo v té tmě. Bohužel. Jsou item, tak a tam na konci budeme mít Large Divine Ember za tím posledním mrzákem tady. Tak. Large Divine Ember. Odškrtnu si. A jdeme na to místečko. Jo, no. Kde jsme spadli, tady je žebřík. A druhý žebřík. Aby jsme si to všechno doplnili, zejména ty kouzla, tak zpátky k bonfireu. Budeme se k němu relativně často vracet, jo, je to fakt hlavně o tom, že je to kvůli doplnění těch kouzel. Dám si cast light. Ještě si dám. Nedám. Dám. Co dělám? Dám tam level a bouchnu tam 28 vitality. Tak. Zase na žebřík pojeme úplně stejným směrem. Jenom tentokrát minem tu děuru tam. A poběžíme tady po levé straně nahoru. Tak, nahoru na žebřík. Jo, na ty, co jsou na těch, já nevím, jak to říci. Bylo, že na těch hranách používají combustion, protože u toho nedělá ta postavička ten pohyb dopředu. A je to bezpečnější. Tak, pozor na to. Dělej maličkatý krůčky, protože pak ho můžeš targetnout o trošku dřív než on tebe. Děkuju ti, Šváro, že jsi přišel. Vážím si toho, kamaráde. A měj se hezky, ať se daří. Tak. Otočíte to takhle zpátky, tady jsme přišli, tady jsme si vzali soulu teďkon, ještě uděláš to, že tady takhle vedle zahučíš dolů. Vezmeš si další soulu, spadneš a zpátky na ten žebřík. Tak, doleva na žebřík. A znovu na žebřík. Tady spadneš pro třikrát Eye of Death. Pardon, poznámky. Zaparkuješ dolů. A znova ty samý dva žebříky. Tady nahoru po levé straně. A u toho se de facto točíme teď zpátky, roll dolů. A jdeme znovu tudy přes ty blbý velký skeletony.
Uf. Tak. Slajdneme dolů. A jdeme zase na žebřík. Bonfire, restneme. Opět u toho stejného bonfireu, jak jsem říkal. U něj se prostě člověk docela otočí párkrát. Teď si nejsem jistý, doplně tu si, je tady poznámka, ale já se nepamatuju, já se na tenhle devarpovat zpátky. Myslím si, že nejde. Hej, Katakombs, to je ten začátek, ne? Nebo to je tenhle? Se přiznám, že nevím. Myslím si, že Katakombs, to je ten, co se dá nejvarpovat na začátku, ne? Ne tenhle ten. Jo, aha. OK. Dobrý, tak jo. Cast light. Žebřík, nahoru. Tak. A podívej. Debila, kterýho tu máme. Skopni ho dolů. Je lepší, když to uděláš ty, než když to udělá on. Skoč za ním. Kde je hele? Na nic. Tenhle jsme měli zabít až za chvíli. Já to možná i tak udělám. Já teď nevím totiž, jestli ten peči zblbej. Já nevím. Absolutně nevím, proč zmizel. Prostě. Ale zkusím to udělat tak, že dám bonfire, jakože jsem umřel. A jestli tady bude zpátky. No. Tak. Ano. Humanity a Crescent X potřebujeme. Tak, já si vezmu souliky svoje. Teď tady, tato paní, Rea. Ukecáš ní, vyčerpáš celý dialog. Mě docela překvapilo, že odešel někam a zmizel tam teda. Jako, nestalo se mi to a vždycky jsem jako ho stihnul dřív, než odešel. Já nevím, jestli on nejde stejnou cestou na stejné místo. Pravděpodobně, protože on jako není naagrovaný, on jako se nemění tím, že skopnul. Jo, myslím si, že ten problém bude v tom, že jenom on se vrací vlastně na to svoje původní místo a projde to tam někudy třeba. Tak, vyčerpáš její dialog. Co to jde? Tak, hýlím se. Připravíme se tady Great House Fireball a pomaličku půjdeš tady doprava. Doleva vodní, pardon. Jo, a tady budou ty dvě NPCčka.
A musíš zabít oba dva. On se v tom fajnově vykoupe, takže skvělé. Tak. Máme zabitý, vrátíme se k ní. A dostaneš replenishment. Tak. My jsme měli všechno s ní. Dáme se doleva. A tady doprava. Tu nahoru. Jo, ono je to takový zamotaný, ale najdeš to. Nahoře bude White Titanite Chunk. Dole se nám teď tady tyhle ty ksindly. Si je vyjej, tak je pobí. Někdy jsou fajnový looty, no, někdy ne. Tak, tady vlastně de facto jsme spadli, jo, v tomhle místě, takže to může být takový orientační bod. To vrátím úplně stejným směrem. A tady doprava teď. A jdeš do toho tunelu. Za tím tunelem vlastně, nebo před tím tunelem byly ty dvě NPCčka. Jo, je to takový, je tady prd vidět, tak pozor na to. Já jsem hloupej. Rovně na žebřík. Posunu poznámky. Voilà. A jsme upřeli toho bonfajru. Tady totiž z nějakého důvodu se tady asi bouchlo v něčím, nějak, nevím proč. Vlastně kolem toho jsme běhali, vy už jste viděli takhle tu jeskyni, ale tady měla být tajná zeď, jo. Kterou bylo potřeba rozbouchnout, ale prostě stalo se. Bonfire, doplníme všechno, co potřebujeme. Ježiši, tak zase cast light. Tak, tady jsme chodili kolem té propasti furt, tentokrát, nebo do ní dolů, tentokrát jdeme podél pravé stěny. Tudy on asi šel předtím, podle mě, no. A pozor na to. Targetní. Fireball. Doprava dolů. Dojdeš k té mlze. Skrz. A teď myš úplně odpojenou prostě. Ona se vypla prostě, ztratila úplně signál. A nebo prostě ty baterky, co k tomu dali, byly fakt už hot, ne. Ztratila signál prostě. Tak, v té mlze. Mám heavy load? Nemám. Mám. A to nevadí teď ani. Čemu? Zase půjdeš pomalu. Tohle počarujem. A točí se doleva. Půjdeš taky pomalu. Tohle počarujem.
A půjdeme tady, tady najdeš cestu. A počarujeme toho. Pána. Soula. Tady jak je ta mrtvola, od ní jedou dolů. Rovně. Celkově to Silver Serpent. Combustion, oni jdou na jeden, jo. Takže když se ti takhle šikovně naskládají k sobě, je to ideálka. Tak. Tak jdeme napravo nakonec takhle. A tamhle budeme přeskakovat. To je ten náš cíl. Jeden chaos, fireball. Jak je tady ta tma, já se neorientuju normálně, já už nevím. Tak, tady cesta nahoru, vidíš, jak jsem slepej. A po levé straně se držíme. Já jsem blbej. Proč ne? Pokračujeme jakoby za něj dál. A tady bude Effigy Shield. Běžíš, držíš se takhle po pravé straně. Pak tady jak můžeš, tak zatočíš doleva. Ne, tady už jsme byli. To je právě ono, prostě to je... Nesnáším tu lokaci úplně. Nevidíš na metr. A i když máš to světelko, blbe. Pořád doprava, doprava. A teď konečně doleva dolů. A držíš se po levé straně a bonfire, malé vítězství. Tak. Dáme warp na Undead Paris. Hrozná lokace. Jako člověk ví, že tady musí pokračovat, no ale co už. Tak. Místo Cast Light. Najdeš zase Homeward. Běhneme nahoru. Jdeme tudy, dojdeme až do toho kostela. Už vím.
Nepotřebujeme ani toto, dáme si tam ten náš trloot talisman a máme správný load. Tak, dovnitř do kostela. Na pravé straně teďkon. Můžeme mít tu paní, co jsme jí pomohli teď, takže pokecáme. Já nevím, co s tím mám dělat. Já můžu tu mít rovnou odníst na reklamaci, prostě po týdnu. Jak jsem jako SteelSeries věřil, tak teď asi to můžu asi s tím. Něco to musí s něčím rušit, prostě, nebo já nevím. Možná já teď přemýšlím, že se mi to možná člověče přebíjí s DualShockem, DualSensem. Pokud nemá zamknutý DualSense, tak se to neděje. No to je jedno. Pokecáme, dáme Learn Gesture. Dostaneš gesto Prayer. A jdeme kupovat Purchase Item, tady si přehodíš na tohle. Koupíš Great Heal Expert. Force, protože heal a homeward máme. Great heal. Tuhle pecku. Wrath of the Gods. Seek Guidance. A Magic Barrier koupíme taky. Použijeme na to souly, jo. Tak. Ne, protože když normálně to myš používám a nemám k tomu zapnutý DualSense, tak funguje normálně. Tak. Máme nakoupíno, homeward. Vrátí nás to jenom sem. Já to udělám ještě jinak, ještě jednu věc uděláme. Záleží na vás, jo, teďkon záleží, když už víte, že na některé místa teďkon budeme warpovat, tak vždycky to můžete vzít přes Firelink Shrine. Jo. Protože ten máme vylepšený, máme ho vykindlovaný, dostaneme 20, budeme mít 20 lahví. Jakmile ho tady použijeme. Jo, a teďkon teprve můžeme warp tam, kam chceme, jo, takže za mě je to teďkon v tenhle moment Painted World of Ariamis. Zase, budeme tu farmit dvě věci, souly, zase, a budeme tu farmit Souvenir of Reprisal. A jak na to? Dojdeme sem. Jako první půjdeme farmit Souvenir of Reprisal. Což je item, který budeme potřebovat na Covenant. Takže tož tak, nastavte si to v tomhle pořadí spely, protože budeme přehazovat vždycky bum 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 bum. Force Great Chaos Fireball. Máme docela dost těch kouzel, takže to chvilinku trvá, až tam najdeš. Fireball, to znamená great, combustion. Great combustion. Tady, a jako poslední homeward. To je samozřejmě na druhém konci určitě, samozřejmě. To jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak. Boom. Dáme si. Místo Ring of Fog si bouchneme
Covetous Gold Serpent Ring. Už máme dva, máme Silver a Gold. Takže teď v tenhle moment samozřejmě chceme Gold, protože ten nám zvyšuje Item Find. A ukážeme si zase jeden, dva průchody tou farmou na těch 10 kousků. Zase nebo nic hroznýho, jo, jako s těma Eye of Dead, on to se zdá, ale není to tak šílený, jak to může vyznít nebo vypadat. Než se přáp, přehodíš na to, přehodíš zpátky force, běžíš nahoru a vlastně tohle opakuješ do kavadně, máš 10 kousků Sovereign of Reprisal. Což je nepříjemné, protože jsou nepříjemný animáci, bohužel. Jo, ale už to tak je. Jasně. Zdá se ta farma špatná je, ale není lepší na tohle, takže bohužel. No a po střihu se posuneme do momentu, kdy budeme mít 10. Tak, máme 10 Souvenir of Reprisal. Tu. A teď tady dofarmíme pár run, jo. Potřebujeme 130 000 strané run, ale 130 000 soulů. Takže je tady dofarmíme, když tady jsme. Nahodíš si Power Within. A jako druhý si nahodíš A Wrath of the Gods. Vesměs, už neřeš nic jinýho, pokud budeš mít, já ji furt samozřejmě nemám, helmu, symbol of Everest, nahoď ho, tady si nahoď. Silver Serpent Ring. Jo, vyběhneš. Chápneš tohodle. Přehodíš. Nahodíš Power Within. Přehodíš. Poběžíš tady takhle z pravé strany. Wrath of Gods. Wrath of Gods. Tyhle kreténi malí. Už mě... No nic. Jo, pozor na toho Power Within ti bere životy trošičku. Takže... Jestli chceš být takový jistější, aby tě pak tam mrzáci jako nedodělali, tak je tady zrychtuj. Tak, Power Within furt máme. Paráda. Podívej, jak to letí. 134 tisíc. Máme za dva ty, takže nemusím to ani. Nemusím to ani. Žádným způsobem stříhat. Protože to máme doslova hned. Dáme Attune Magic. Vyhodíme si ten Power Within. Dáme si Homeward. Great Combustion, hlídej si životy, jo, když to budeš dát pomalu, podívej, furt mám Power Within aktivní, už ne. Jo, myš ztrácí signál zas prostě po 30 vteřinách, nechápu to. Ne, ztratila úplně, odpojila se. Great Combustion, Chaos, Great Fireball. A Fire Orb.
já potřebuji myš, no, ale tak jsem ho posunout. Nic, no, to vidím, že možná fakt jako koupím dráťák, no, ale mi to je tak příjemný. Je to až neuvěřitelný. Samozřejmě to má špatně v poznámkách. Máme tam Great Fireball. Tak, znovu restnem, protože samozřejmě mi tady trošičku ublížil ten. Ublížil ten. Powder Vivin, bouchnem tam zpátky Ring of Fog. A proběhneme nakonec. To všechno ignoruju. Nemůžu to tady už vidět ani. A vsadím se, že vy taky ne, už jsme tady něco nafarmili přeci jen. Ale potřebujeme na kouzla, potřebujeme na kouzla. Proběhneme zase na konec. To bylo hodně ufous, ale... Vyšlo to. Tak, a Norlondo zase po stejné straně napravo. Dolů, dolů, na bonfire. Nevím, proč jsem to dělal, teď jo, dobře. Ne, teď ne už. Jo, jako k Windowsu ještě půjdem, no. A teď jdem ponakoupit, já na ně nepůjdu s těma 130 talířema, samozřejmě, že. Tak, warp na Undead Parish. Parish. Jdeme pěkně sem. Přeběhneme most. Teď vlastně poběžíme až směrem na místečko, kde byly gargoily. To znamená, tady máme výtah do Firelink Shrineu naproti nám. Se dáme tady napravo, nahoru. Proběhneme to, ignorujeme. Tak jo, no. Na žebřík. Ignoruju je, protože mi dají tak málo soulů, že to ani nemá smysl nějak rozebírat. Doběhneme sem a dáme do té věže. Je tam samozřejmě pořád stojí stejné NPC. Jakožto, když jsme ho tady potkali prvně. A dáme purchase. Přeskočně tady naspěli a koupíme Karmic Justice za 40 000, ale je to tak. Máme 15 z 23 miráklů, takže už nám ty celkový mirákly relativně lezou nahoru. A
Takže to je celkem fajn. Tak. Použiješ homeward. Warpneme na Firelink Shrine. Jdeme utratit těch zbývajících 95 ještě nafarmených. Tak. Tady. Mluvíš pána a vedle něj paní. Takže nejdřív pánovi. Dáme yes. A purchase. Tak, solo arrow. A zatím vždycky řeknu číslo, to znamená jako to, ale nebo já to řeknu až po posledním. Heavy soul arrow, great soul arrow, ball control, great heavy magic, great heavy soul arrow, magic weapon, aural decoy, magic shield. Nic dalšího tady kupovat nebudem. Tak, dojdeme vedle k paní. Aha. No nic, tak je to pán. A u něj koupíme homing soul mass a soul spear, protože všechno ostatní máme už právě od toho druhého. Tak, bonfire. Var. A na Chamber of Princes. Dojdeme tady k paní. A tentokrát už vstoupíme do Covenantu. Dostaneme trofej Covenant Princess Guard, dáš yes. Dostaneš Ring of the Sun Princess. Boom boom boom. Nejdeme na bonfire teď ještě? Jdeme na výtah, který... Ne. Nemůžu koukat, to je na YouTube, ne? Blázne. Nesmím ty věci hledat. Nevíš, co z toho YouTube udělá? Doběhneme dolů. Tady tohle to všechno oběhneme, jo. Prostě to ignore. Nechceme s nima bojovat, nebo já nemám moc zájem. Stejně tam bez tak zalezem mezi plot. No, takže stejně za náma nebudou moc. No jasně no, měl jsem mít štít v ruce, ale... Dobře, tak jo, tak čau. Tak. Dojdeme tady ke kovářovi. Dáme purchase item, dáš zbraně a koupíš a giant halberd. A 16 z 47 unikátních zbraní. Tenhle moment. A dáš homeward.
Chytneme si. Varpneme na Dark Moon Tomb. Už mi mrská na maják z těch her. A tady viď. A tady nic. Ale si nandáš tady. Místo Ring of Fog. Si najdeš Dark Moon. Seance Ring. Voilà. Jsem ani nemusel. Tak, tamhle hlavně se do té mlhy. Nerozběhni, jo. Pošáhaně narychlo. Ale tady si klekneš. Ať to bude kupka keců, který přeskáčeme. Dostaneš Covenant a Blade of the Dark Moon, trofej. A tady dáš Dylan Covenanty, yes. Za odměnu dostaneš a Blue Eye Orb a Dark Moon Blade Covenant Ring. Dáš OK. Přeskáčeme a dáš Offer, Souvenir Offer Priceless. Yes, a dáme mu všech 10, který jsme pofarmili. A dostaneš Dark Moon, Talisman a Miracle Dark Moon Blade, takže máme 16 ze 23 Miráklů. Leaf? Nasadíš si tadyhle. Místo Dark Moon Seance Ring si nasadíš Darkwood Grain Ring. Aby se nám lépe rolovalo, jo? Ten rol vypadá teď takhle. Je znatelně rychlejší a delší. Protože půjdeme teď skrz mlhu na pána Dark Sun Gwyndolin. On má minimum útoku. Většině se budeme vyhejbat tak, že se budeme za zeď schovávat, nebo tam je u zdi, jsou po stranách takové sloupy. Jo? Jedno, na který straně se schováváš, já jsem zvyklý na levou a tam prostě mi ten mozek tam automaticky míří. A on udělá to, že když k němu doběhneš, tak odportí. Jo. Připraví se Great Combustion, to je tím, čím ho umlátíme. A háže Homing Soul Mass, což jsou kolem mě takový modrý koule a oni vystřelí proti tobě. Těma se schováš za sloupem, anebo hází jako laser, který tě trefí i přes tu stěnu. I přes ten sloup, jo? Tak na to pozor, tu musíš rolovat prostě dopředu. Když za ním poběžíš, potom, a on nebude zrovna dělat ani jedno z těch kouzel, tak bude střílet lukem. A ty budeš jenom prostě tou chodbičkou běhat z levé strany, prostě cikcák, jo? Zprava doleva, obráceně. Záleží na tom, kde seš. Jakmile k němu doběhneš, stihneš hodit 2-3 Great Combustiony. A on odportí a musíš za ním běžet znova a celý tohle absolvovat znova případně. What foolishness. Why would a blade of the dark moon trespasseth upon the great lord's tomb? Mark the words of myself, Gwyndolin. Nejlepší nápad století.
Bych si ten třetí, jo, ale si jsem tam ten třetí. Takže teď se šel mnohem lépe. Omlouvám se za ten nepodařený pokus. Za odměnu Defeat Dark Sun Gwyndolin trofej Soul of Gwyndolin. A tady nezapomeň potom si sebrat souly. A teď ještě doběhneme na konec té haly. Polutíme tady bedénky. Já si myslím, že si pamatuju správně, že v levé nic není. Ale dojdu se tam radši podívat. Je tak? Ve prostřed bude Miracle Sunlight Blade. A napravo bude Brass Set. Tak. Dáme Homeward. Sedneme na Bonfiry. Warpneme do Firelink Shrineu. Protože tam chceme končit. Mám tady jednu jedinou poznámku. Level up. Level up, ne leaf. Level up. Na 28 vitality, už ji očividně mám, bouchnu tam 30, nestydíme se toho. Nebo já se podívám, co mám v dalším díle za levelování. Je to tak. Budu napřed. Myš se odpojí v průběhu. Takže 28, 29 vitality. No, nezapomeňte potom nasadit samozřejmě tady Ring of Fog. Vždycky, když bude potřeba jiný, tak to řeknu. A já vám děkuju za sledování téhle epizody. 13. Byla trošku prokletá. Trošku to nešlo ty farmy, ale patří to asi k tomu číslu. Takže já vám děkuju, mějte se krásně a uvidíme se u 14. epizody z Dark Souls Remastered. Naschledanou.